Takže dobré odpoledne, vítám vás na dnešní přednášce, kterou jsem nazval Horoskop nového roku a jeho dopad na dění v České republice i na celé planetě, i v životech jednotlivců, jak se odrazí. A chci ještě poznamenat, že díky kamarádovi Vaškovi a Radkovi budou tyto přednášky zaznamenány a vyvěšeny na YouTube, takže ten z vás, který nemůže celý ten cyklus sledovat, si to může prohlédnout na YouTube, kliknout na můj web stříbrný.cz do rubriky videa, tam naleznete tyto přednášky, anebo přímo na YouTube, takže o nic nepřijdete. Dnes to bude mít, přátelé, trochu stíženější, tím, že vedle ve velším sále bude hrát 65 členný vojenský orchestr. Ale nemějte strach, já mám silný hlas a doufám, že přeřu, když bude opravdu zle. Takže nemějte strach, nebudu vám říkat žádné horory, jako tu bylo strašeno v roce 2012, že nás čekají nějaké pohromy, které nás smetou z povrchu zemského. O tom to není. Ale úvodem musím popovídat na téma, které v mé duši evokovala tady přítomná paní Karla, má studentka školy klasické astrologie, o tom, zda existuje nějaký nadorganismus nad jedincem. A to souvisí právě s tím, jak můžeme mapovat za pomocí astrologických technik vývoj nejenom jedince v čase, ale i třeba z národa, státu a celé planety. Zda je možné, že vzniká ze dvou a více jedinců nějaký nadorganismus. A na ten potom ty vlivy působí. A rovnou říkám, ano, je tomu tak, je to empiricky zjištěno. Nejmarkantnější to je samozřejmě u dvojice. Nejprve člověk jde sám světem, pak potká někoho v úzovkách toho pravého, do kterého se zamiluje a náhle bez něho nedokáže žít. Najednou ho pořád musí objímat, vrkat mu rouška, pořád na něho myslí, pořád je s ním ve spojení a cítí se nesvůj, když ho nemá vedle sebe. A když se mu něco stane, tak on to sám silně prožívá. Ale to tež samozřejmě se děje téměř každé matce, které se narodí dítě, ta by za to dítě dýchala a vycedila poslední kapku krve, je s ní propojená. Když dítě prospívá, matka je spokojená, když dítě je zle, tak matka strádá. Čili to je nejjednodušší propojení dvou lidí za pomocí lásky, buď milenecké, nebo mateřské, rodičovské. Čili tam už vzniká pár a stačí, když píchnete v vozovkách do jednoho, na jednoho působí špatné konstelace a automaticky se to přenáší na druhého. Další, už trochu vyšší nadorganismus, je rodina. A tam empiricky zjištěno je, když jede rodina třeba s autem na výlet, dva rodiče, dvě děti, najednou havarují, tak pozorováním a výzkumem astrologickým se zjistilo, že ne všichni čtyři mají v době té havárie stejné konstelace. Takže začíná fungovat horoskop toho nadorganismu a tímto tématem se zabývá moderní vztahová astrologie, které se říká kompozitní astrologie, kterou rozvinul Robert Hent, jehož jsme se Zdeňkem Bohuslavem, svým kolegou, s kterým učíme ve škole klasické astrologie, navštívili ve státě Virginia, kde žije. A on právě uváděl několik příkladů rodin, které jeli a varovali a ukazoval nám detailně horoskopy jednotlivců a potom celé té rodiny. Jo, že to opravdu působí na ten horoskop rodiny, ty konstelace. Čili jakoby tam je rodinná karma, se dá říci. Určitě jste četli knížky skvělého ruského badatele Lazareva, který napsal mnoho knížek o karmě a o karmě rodiny a podobně. Čili tam vzniká určitý nadorganismus, kterému můžeme říkat rodina. A potom už je to složitější, protože horoskop nějakého města v podstatě neexistuje, protože co je město? Město, kdy vzniká, kdy začíná působit. Čili pro astrologa, přátelé, není podstatný okamžik početí, ať už člověka, nebo početí, kdy se položí základní kámen jako mostu nebo budovy. To není horoskop vzniku, to je jenom horoskop početí.
Ale ten vznik je, když most se dostaví a přejde po něm první člověk, nebo budova se skolouduje, nastuje se tam rodina, poprvé spí. Jo, čili to je už vznik toho nadorganismu v čase, který můžeme sledovat. Takže toto mějte na zřeteli. A tudíž ani horoskop města nemůže existovat, protože i když třeba z Romulus Remus položili základ věčného města Říma, tak to je pořád jenom početí toho města. Ale to město začíná fungovat, když tam je nějaké nadkritické množství staveb a začne to tam nějak žít a fungovat jako nadorganismus. Ale opravdu pak to funguje jako nadorganismus. Nedávno jsem viděl skvělý dokument National Geographic, který srovnával život velkoměsta s termitištěm. A to bylo neuvěřitelně zřetelné, jak všechno má tendence se zmnožovat určitým způsobem a vytvářet jakoby nadorganismus, který funguje podobně jako lidské tělo. Nebo v lidském těle také jsou různé údy, různé orgány, které dohromady v zdravém těle dobře kooperují. No, člověk se sestává z 2 miliard buněk, které když dobře fungují a poslouchají pokyny ducha, který skrz centrální komputer a nervovou soustavu dává pokyny tomu tělu, tak to tělo ani necítíme a bezchybně funguje jako dobře navazený biologický stroj. No. A to tež pak vzniká, když rodina funguje, pár funguje, když funguje stát. Ale jak jistě víme, v naší krásné České republice, které zlomyslníci přezdívají Česko-zlodějsko, to všechno dokola nefunguje. Proč se ptám řečnickou otázkou? Protože se zde nerodí úplně dokonalí jedinci. Ale protože horoskop města sice není možné vytýčit, ale horoskop státu už ano. Protože z historie víme, že jsou určité zlomové body, kdy v tom prostoru se vytvoří nějaký nadorganismus, který má najednou svoji hlavu, své paže, vytýčí hranice a začíná fungovat. Já nebudu vás tady zatěžovat nějakým exkurzem do minulosti o Zlaté poli sicilské, který je jeden z nejvýznamnějších bodů v časoprostoru tady pro České království, potažmo pro Československo a Českou republiku jako nástupnické státy. Ale ty váhovské konstelace od dob Zlaté poli sicilské se přenáší přes vyvraždění Slavníkovců a korunovací prvního krále Bratislava a tak dále, se to přináší až do horoskopu Československa z 28. října 1918 podle korekcí 11 hodin 13 minut pro Prahu. To je horoskop, který platí pro Československo a potažmo i pro Českou republiku jako nástupnický stát. Já vám ten horoskop ukážu a ukážu vám, proč zde dělají zvýšenou měrou výsadek zrozenci, kteří třeba znectí soukromé vlastnictví. No, když už máme horoskop Československa, tak na ten můžeme sledovat vlivy těch takzvaných transitujících těles a sledovat vývoj toho nadorganismu v čase. A ptám se zase řečnickou otázkou, kdy ten nadorganismus funguje nejlépe? A odpovídám tehdy, když zažívá nějakou obrovskou slávu a úspěch, nebo na něj někdo zvenku útočí. Sláva a úspěch, tu jsme zažili snad naposledy největší v roce 1998, kdy naši hokejisté zvítězili v Nagánu. To prostě byla většina lidí pyšných na to, že jsou Čechy a i ženy, které normálně nesledují sport a hokej, nepatří mezi jejich hobby, tak najednou prostě tleskali a byli plno na Staroměstském náměstí, sledovali televizi a panovalo takové všeobecné nadšení nějaké toho nadorganismu. A nebo když tu byla sametová revoluce, to je obrovská síla toho davu, sám jsem toho byl svědkem a já se cítím normálně jako pozorovatel, takový vodnář, který se dívá na ten svět z ptačí perspektivy a nějak moc emočně to neprožívám, ale musím říci, že když jsem přišel na to první obrovské shromáždění na Václavském náměstí, kde se cinkalo o klíči, tak najednou jsem je zmocnil
takový zvláštní pocit. Ta energie toho davu mě vtáhla, najednou jsem zjistil, že taky stojím a cinkám klíči nad hlavou a že křičím taky nadšeně. Jo, a najednou jsem byl součástí toho davu, najednou jsem jakoby ztratil svoji individualitu a začal jsem vnímat, že jsem součástí toho národa, toho státu. To byla obrovská energie. Než kvůli potom na Letné, kde bylo skoro milion lidí, podobně naladěných. Tam jste cítili, že když ti lidé myslí podobně, že se slévá energie těch zrozenců a najednou to začíná fungovat jinak. Ale to jsou spíš vzácné okamžiky. Většinou je to tak, že ten organismus začíná fungovat, nad organismus začíná fungovat dokonale tehdy, když na něho někdo útočí zvenku, v období válek. Jo. Takže když někdo útočí zvenku, tak najednou by začali lidé uvažovat jinak a ty třenice mezi levící, pravící, kde se nedávají, dojít se tu o všechno možné a kdo kde, jak udělal špatně, najednou by to šlo stranou. No, museli bychom se semknout a bránit jako celek naše hranice, naše bytí tady. No, čili pak najednou to začíná fungovat, cítíme, že jsme součástí nějakého celku. No, kdyby někdo napadl Evropskou unii, tak se budeme bránit jako celý kontinent, nebo skrze NATO. A kdyby, teď samozřejmě fabuluju, doufáme, že k tomu nedojde, zaútočili nějací zelení mužíci na naši planetu z vesmíru, tak věřím, že najednou by se dohodl Rus s Ukrajincem, Američan s nějakým Mongolem nebo Korejcem, jo, najednou bychom začali fungovat jako lidstvo, jako jeden organismus. Ale to tady ještě nebylo. To půjde, až když půjde opravdu do tuhého, když najednou se zjistí třeba, že nás nevine nějaké vesmírné těleso, a opravdu bude muset spojit své síly, abychom odklonili jeho drávu, aby nás to nevyhubilo, nebo když se objeví opravdu nějaké nebezpečí z vesmíru reálné, pak budeme najednou fungovat jako jeden nadorganismus. Rozumíte? Ale je to tak, že když je období relativní pohody, tak to lidstvo, jednotlivci neví sobě a vytváří různé struktury, které mohou vzniknout, vyvolat nějaké revoluce. A jistě víte, jaké to je v lidském organismu, když se nějaká skupina buněk zvedne a začne si tam dělat, co chce. Nejenom tam začne něco bujet a růst, co tam nepatří a může to celý ten organismus zahubit. Totéž je ve společnosti, když se objeví nějací falešní vůdci, nebo různí extrémisté, kteří můžou ten organismus úplně zahubit, zavést prostě do bažin. Jo. A o tom to je. A o tom vám chci dneska povyprávět. Jo. Ale je velmi těžké, já to říkám rovnou, z pohledu jedné buňky toho nadorganismu, to jsem momentálně já, který tady stojí s tím mikrofonem, jo, odhadnout, kam ten celek bude směrovat. Jo. To není lehké, proto ta takzvaná modální astrologie, do které vás dnes uvedu a zasvětím, to je opravdu takový majsterštyk astrologie, která není úplně pro amatéry a začátečníky, kteří můžou snadno selhat. Vy to jste určitě zaregistrovali v roce 2012, kdy téměř každý, kdo se trošku astrologií zabýval, křičel, jaké jsou konstelace a ani tomu nemuseli rozumět a tvrdili, jak, cože tu nastane to 21.12.2012. A ti z vás, kteří čtou můj web, jo, tak dobře věděli, že jsem psal, že nic výjimečného se neděje, nestane, protože to je pláže na nesprávném hrobě. Nejenom, že žádné výjimečné konstelace nebyly, ale ani ten majský cyklus nekončil, ten skončí podle nejkvalifikovanějšího odhadu o 102 roky později. Jo, čili to byl pláže na prosto špatném hrobě. To byla umělá mediální bublina neumětelů, lidí, kteří vůbec astrologii nerozuměli a neznali ani ten majský cyklus pořádně. Takže, přátelé, nenechte se zmást, protože smutná pravda je, že to, co astrologové konkrétně předvídali, nikdy nenastalo. Protože budoucnost není hotová. My lidé svými myšlenkami a činy můžeme tu budoucnost měnit. Tam v tuto chvíli není hotová. Jo. A když se smějete oprávněně, že střílím do vlastních řad, říkám, že to, co astrologové předpovídali, nikdy nenastalo, myslím tím, když mluvili opravdu konkrétně o konkrétních děních, že něco tehdy a tehdy přesně nastane. To téměř nikdy nenastane. Takže buďte v klidu, budoucnost není hotová a my sami, když budeme moudří,
tak můžeme utopit ostří těm konstelacím, které ale opravdu nejsou úplně jednoduché. Záhy vám to ukážu a už duben provětrá faldy celému lidstvu, protože se planety seřadí opravdu do velmi dramatických konstelací, které musí lézt kde v nějakém státě i rodině u jednotlivců nechat kámen na kameni. To samozřejmě může přijít. Ale já to beru, ty konstelace dramatické, dubnové, které vám předvedu záhy, jako takový lakmusový papírek karmy lidstva, potažmo jedinců, protože když lidstvo relativně tady bude se chovat slušně, méně lhát, méně krást, méně podvádět, méně ničit zemi a milovat bližního svého a bude tolerantní k zrozencům jiných názorů, jiného náboženství, jiného kulturního zřízení, tak nemusíte mít strach, jo? Tak se lidstvu nic moc nestane. Dojde pravděpodobně nějakým lokálním katastrofám, někde uzraje karma, pohne se země, vybuchne sopka, a kdy to samozřejmě vám se pokusím naznačit. Ale zdůrazňuji, že to není žádný jízdní řád, jak zpívá zpěvák ve filmu Pane, vy jste vdova, kde je ten Stuart Hample, ten prototyp českého hvězdopravce, který bafne fajfkou a hned říká si bez rukávu naprosto exaktní průběhy budoucích dějů. To ode mě bohužel nebo bohudík neuslyšíte. Záleží na úhlu pohledu. Takže podívejme se na nový rok. A pro nás, pro astrologii, nastává nový rok tehdy, když na své pouti kliptikou slunce vstoupí do znamení Berana. Beran to je pro nás jednička. A je to empiricky vyzkoušeno. Astrologie je především empirická nauka, kde jsou nejprve pozorování a potom jsou nějaké hypotézy, nějaké odhady. Čili, a můj názor je ten, že i kdyby na této planetě nebyl jeden jediný člověk, jenom dinosauři by tu pobíhali, tak by stejně ta ekliptika tady byla. A při vstupu slunce do znamení Berana, a které tu je, i kdyby to nebyli žádní lidé, to není žádná numerologie, chiromantie nebo nějaké karty, které předpokládám by dinosauři neměli, ale ekliptika by tu byla, znamení by tu byly, planety by tu byly a ty konstelace by působily na všechno živé na planetě, i když by tu nebyl žádný kalendář, od kterého by se mohli numerologové nebo jiní logové opíchnout. Proč? Protože to je opravdu empiricky zjištěno, že vstupem slunce do znamení Berana pro ten přesný okamžik, když se sestaví horoskop, tak ten horoskop potom podporuje dění na celé planetě po nejbližších 12 měsíců do dalšího vstupu slunce do znamení Berana. A staří říkali, jak na nový rok, tak po celý rok, a to bezesporu platí právě pro ten den následující po vstupu slunce do Berana, nikoli pro toho nesmyslného prvního první, kdy se zpravidla na ekliptice neděje nic významného. Čili letos, v roce 2014, došlo k tomu vstupu slunce do znamení Berana 20. března v 17 hodin 57 minut 5 sekund. Děkuji, paní Mirko, za napovědu. Je vidět, že astrologii studujete a berete ji vážně. Ale konec konců jsme u magistra Kellyho v rámci astrologické společnosti vítali se sklenkou dobrého boku příchod nového roku. Takže my jsme to oslavili důstojně. Podívejme se, co to přináší. A ten horoskop, aby měl ty astrologické domy a souřadnice, tak se musí spočítat pro určitý bod časoprostoru. A tudíž, když zkoumáme, co nás čeká v České republice, tak to musíme sestavit ten horoskop pro souřadnice hlavního města, tudíž Prahy. No, takže je to horoskop pro naši Českou republiku, čili 20. března 2014, 17 hodin 57 minut 5 sekund středoevropského času a pro Prahu. A tento horoskop potom podbarvuje dění po následujících 12 měsíců. Podívejme se na hlavní témata, protože to není jediný horoskop. Ještě vám dnes předvedu další modální horoskopy pro vstupy slunce do znamení raka
Vach a Kozorova. Jo? A i kdyby tu žili jenom ti dinosauři, tak jaro, to je slunce, vstup do Berana, léto, vstup slunce do Raka, podzim, vstup slunce do Vach, nebo zima, vstup slunce do Kozorova, to by tu platilo i pro ně. Rozumíte? Čili to není žádný lidský výmysl, to je opravdu fyzikální zákonitost. A čtyřiroční období tu prostě jsou samozřejmě na jižní polokouli, to mají obráceně. Takže tady máme pro Českou republiku tyto konstelace. Je to pro Českou republiku rok, kdy bude vládnout Merkur, čili rozum by měl vítězit nad emocemi, protože Merkur vládne vycházícímu bodu, ascendentu, i kulminujícímu bodu Meriuceli, čili vycházícímu a kulminujícímu středu nebes a ascendentu. A Merkur je zde spojen s Neptunem, který je silnější než ten Merkur, znamení ryb, ale je to v šestém době a šestý dům je analogii šestého znamení, tudíž Panny. Takže ten Merkur není rozhodně slabý. A je to skvělá konstelace proto, aby konečně se pohly ledy a udělalo se něco o propojení psychosomatické medicíny s oficiální medicínou, aby duchovní nauky dostaly přece trochu víc prostoru, trochu více místa na výsluní, aby z nás opravdu ta oficiální věda nedělala biologické stroje, nebo oficiální náboženství, nějaké no, věřící nádoby, do které oni budou házet svá boudra. My můžeme sladit v tomto roce rozum a fantazii. Využít prostě toto mystické propojení Merkura s Neptunem. Tuto konstelaci mimochodem mají v sobě ve svých horoskopech opravdu moudří duchové, kteří byli guruji minulých dob. Čili i v téhle době se budou rodit duchovně vyspělí jedinci, kteří tuto planetu opravdu posunou vpřed, protože u nich se bude snoubit odvaha Berana, vynalezavost Slunce s Uranem, spolu s citlivostí a vnímavostí pro bližního svého. A už takový malí beránci tu jsou, zrovna před chvílí mi psala jedna z mých studentek, že se jí narodil v neděli kluk, a ten už tyhle konstelace bude mít ve svém horoskopu. Takže takový jedinci už tu jsou mezi námi. Uvědomte si, že podle statistik UNESCO se rodí okolo 130 milionů lidí každým rokem. Čili každý den za 24 hodin na této planetě se narodí až 400 tisíc lidí. Čili každý den budou se rodit lidé s takovýmto konstelacemi. A tím potom budou nositeli té karmy, těch sil a v tomhle prostoru, kde budou žít, budou buď světlonoši, anebo to lidstvo budou zavádět do tebe podle jejich duchovní vyspělosti. Čili ale my tady v Česku dostaneme velkou šanci, abychom ty neptunské vize a fantazie převedli do praxe, protože Merkur to je planeta, která je klíčová pro myšlení, kombinace, logiku, ale i pro zručnost, šikovnost, pracovitost. Jo, čili Merkur je velmi významná figura a tady se slaďuje s Neptunem a navíc je podpořená spoluvládcem ryb, který ryba vládl, než byl objevený Neptun, a to je Jupiter, který je neméně silný, je v povýšení, doslova je nejvyšší planeta v celém tom novoročním horoskopu a navíc je opravdu použít ten terminus technicus, Jupiter v raku je prostě ve svém povýšení, je silný. Takže je dvojnásobně povýšený. Je to nejvyšší planeta v tomhle horoskopu a ještě ve znamení svého povýšení v raku. Takže opravdu český národ může se trochu v vozovkách polepšit. Nemyslet jenom na to, že chce více peněz, aby mohl trávit svůj čas v chrámech konzumu a hrabat do svých nákupních košů více zboží za svoji práci, ale může opravdu naplnit chrámy duchovní, chodit na duchovní přednášky, studovat, přemýšlet více svobodně, uvolnit se se sevření toho tvrdého kapitalismu, který mnohé z nás tady vysává, drtí. Takže ti lidé si nakonec uvědomí, že od rána do večera makají někde v práci, které nebaví, a za ty vydělané peníze si kupují zboží, které nepotřebují, čas plyne, ty cykly pořád se točí další a další, najednou čas ten neoponou, duch opouští tělo,
je tu smrt a rekapitulace a člověk si řekne, ten duch si řekne, a je, zase jsem to probendil, takové šance jsem měl, zlatý věk, žádné války, bolševici odešli, vystřídání kapitalisty a já jsem to stejně nezvládl, nechal jsem se tím zlatým teletem omámit, ztratilo mě to. Čili teď ten český národ dostane obrovskou šanci, ale nejen český národ, celá planeta, samozřejmě, když myslíme ty domy, kdybychom to udělali bez domů, to platí pro celou planetu, tahle konstelace. Přátelé, ta šance je obrovská, měli bychom ji využít. A na to konto už jsem zahájil tu sérii přednášek o propojení astrologie s psychosomatickou medicínou, s etikoterapií, jo, dále budou následovat vztahy v dubnu, tady vám předvedu propojení zase na konkrétních příkladech 10. dubna, 24. dubna vám už ukážu to, co lidstvo zatím ještě nevidělo, nikdy neslyšelo, to bude světová premiéra. Už má několik genoskopů, opravdu rozebraných detailních genomů a vedle konkrétních přesných horoskopů tého člověka a ukážu vám, jak to dobře koresponduje to, co se odráží v genu a co se odráží v horoskopu. Jo? Čili ta doba je, přátelé, těhotná změnama, kdy duchovno bude zakomponováno do vědy. Opravdu ten čas, ten tu už byl. A bohužel selhali sami ti hvězdopravci. A já tady střílím zase do vlastních řad, protože se snažím být poctivě upřímný. A opravdu mnozí z těch astrologů v minulých staletích, kteří opravdu šli na ten pravý spomyslný, tak to bylo oprávněné, protože brali lidem svou vůli a tvrdili, že ve hvězdách je jejich osud a detailní děje, jo, a tak dále, vedli ty lidi do záhuby duchovní. Jo. Dělali z nich také stroje, které jsou dopředu naprogramované na budoucí děje, že si nemůžou vybrat. Čili takový astrologové opravdu patřili na pranýř. Ale dnešní doba je jiná, věřím, že většina astrologů se poučí z chyb minulosti našich kolegů, kteří tu žili a budou brát astrologii taková, jako vždycky byla, jako duchovní disciplínu, která má za cíl pomoci jedinci, který tu žije, k tomu, aby docílil harmonie duše a těla. Když už tady je inkarnovaný, tak se samozřejmě musí starat o to tělo, aby dobře fungovalo, stát pevně nohama na zemi a potom pohlížet ke hvězdám a duchovním výšinám. Tohle by mělo být poslání astrologie. Opravdu člověku na pomoci a ne mu věštit nějakou budoucnost, co ho čeká, nebyde do detailu, jako to bylo v tom Pane mistr Kdova. Takže žádná něho neutučím, ten film mi se líbil. A propo, abyste se zasmáli, tak teď je moderní film Pane mistr Kdova, měl ve čtvrtek premiéru, kde jsem dělal poradce. A jmenuje se to 10 pravidel, jo? Jak zbalit holku. A přišli za mnou scenáristé toho filmu, abych ty dialogy dočistil, protože v hlavní roli tam je student astrofyziky, který má koníčka astrologie a mluví tam pořád o astrologii. A já jsem ty dialogy tam očesával a můj jediný honorář za mojí práci, já jsem to udělal pro slávu astrologie, aby konečně tady národ slyšel v nějakém filmu rozumné astrologické výroky. A těšil jsem se na to, že to tam zazní. A hned na nový rok, a ještě jsem si říkal, to je paráda, přesně 20. března na nový rok to bylo premiéru, jsem říkal, režisér, to je špička, to je bomba, přesně to načasoval, nový rok s astrologickým filmem, to bude zábava. Ale když jsem to pak slyšel v reálu, tak to očesali, nejsou už tam jako rizí nesmysly, jo, ale ty astrologie tam je pomalu, jsou tam moje rekvizity astrologické, které si popůjčovali a knížky, jsem tam nějaký výrok, ale rozhodně, že by tam byla astrologie jako seriózní disciplína brána, to ani náhodou, jo, ale rozhodně nechci ten film deolestovat, je veselý, zábavný, ale astrologie tam zase dostala na frak přes moji snahu, jo, ale nevadí. Je taková nějaká první vlaštovka trochu s chromým křídlem, ale teď s těmahle konstelacema se snad rozletí. Takže vraťme se k tomu novoročnímu horoskopu. Takže tady je ten Merkur v konjunkci s Neptunem v harmonii s Jupiterem, čili řekl bych, že i pro 10. úsek horoskopu to jsou
ti, kteří nám vládnou, to je horních 10 tisíc, to je vláda. A řekl bych, že i ti můžou být ovlivněni, jo, i ti šéfové, prostě, kteří nám tu vládnou, ať už nějaký šéfové různých korporací, politici, ta oligarchie různá, tak bych řekl, že může o této vazbě duchovní uvažovat a více to propojit. A je tu navíc i vazba k luně ve Štíru, ta Štír ten souvisí s ezoterikou, odhalování různých tajemství a skrytých věcí. Čili je tu velký vodní trigon, který dává šanci, že lidé budou empatičtější, ten Merkur s Neptunem v rybách, to není jenom o duchovnu a psychologii, ale také o tom, že můžeme myslet na bližního svého více, na ty sociálně slabé, nemocné a snažit se jim nějak pomáhat, otvírat oči. Jo? Ti vlivní tomu můžou na pomoci. Ale je tu napěťová vazba směřující do domu sedmého a to jsou veřejní nepřátelé, naši spojenci, kterým to nemusí jít do karet. Takže je možné, že ty nadnárodní společnosti a ti šéfové zvenku to budou házet klacky pod nohy těm, kteří to budou chtít změnit. Jo, čili ten tlak z okolí, který bude brzdit ty pokrokové síly, ten může být velký. A teď, když odhlédnu od těch astrologických domů, tak je tu ještě jedna vazba, která souvisí s láskou a partnerstvím. A o tom ještě popovídám pak květnu, květen, máj, to je lásky čas, čili tam budu mít přednášku druhý čtvrtek, myslím, květnu, o lásce a partnerských vztazích, o hledání štěstí, co to je láska, nebo co byla láska z pohledu hinduistického, buddhistického, křesťanského, jo, antického, jo, to si necháme na květen, ale i ten květen bude podbarvený touhle vazbou, protože Venuše je planeta lásky, krásy a harmonie, je zde ve vodnáři v napětí s prvkem klíčovým pro emoční život, a to je Luna. Čili je tu Venuše v pátém době, u nás speciálně v Česku, to je kultura, vědí, zábavy, ale také veřejné domy, no, a je tu napěťová vazba na tu Lunu do Štíra. Čili Štír temará pevné vztahy, konzervativní, stabilitu, zatímco vodnář ten rád experimentuje, používá novinky vědy a techniky v připravování a podobně, ale prostě tvrdí, když je pravá láska, tak na pohlaví nezáleží, jo, jak říká jeden z nejapných pohmotů. Takže to je napětí vodnář versus Štír, jo, ta nekonvenčnost a prostě dívat se na všechny stejně, každému měřit stejně, ať je to gay, lesbička nebo heterosexuál. No, prostě otevřeně říct si své názory nebo experimentovat, to je ta Venuše ve vodnáři. To budou proudy společnosti, které budou chtít rehabilitovat volné soužití a nekonvenční život z nesezdaných párů nebo stejného pohlaví. Ale Štír ten preferuje podpořený rakem a rybami tradiční rodinné hodnoty. Ale protože tu je převaha těch těles v plodných vodních znameních, tak bych řekl, že v tomto roce lidstvo rozhodně nebude vymírat, že se dětí bude rodit nadprůměrně velké množství. Čili plodnost obecně by měla být velká na této planetě, ale to napětí mezi proudy, které budou fanaticky nesnášenlivé, to je ta Luna se Saturnem v napětí s tou Venuší vodnářskou, které budou ty volnomyšlenkáře dost dusit. Čili to bude nástřínože. Nejmarketnější to může být v Spojených státech amerických, kde v jednom státě povolí sňatky nebo svazky teda homosexuálů a lesbických párů a za hranicema je to téměř zločin. Kousek dál. Čili to bude nástřínože. Rozumíte? To napětí vodnář Štír. A protože se to napětí v těch vztazích, které tu je zřetelné, odráží i v otázkách zdravotních, pak je na výletni, že lékaři, kteří budou léčit pohlavní orgány močové cesty, budou mít plné ruce práce a stejně tak vodnář, to znamená cévní choroby, kardiovaskulární choroby,
zániklivé procesy v oblasti žilního systému nohou, jo, ty budou dosti trpět. Čili tohle napětí se projeví komplikacemi a potom ze zdravotního hlediska tu ještě napětí mezi principem Berna a principem raka. Čili dosti očaři budou mít kšeftu, ty laserové operace moderní, tu a tam prostě nějaké choroby, v mozku se objeví rychle zuby, zubaři, očaři budou mít také dost práce. No a potom mnoho lidí může propadnout anorexii a bulimii. To je ten Jupiter v raku, který občas rozšíří ten žaludek a občas prostě se smrskne po nějakých prudkých dietách. Čili to jsou sféry, které budou hlavně v lidských tělech trpět. Ale to je jenom pojmenování. Ve skutečnosti příčinou, pravou tou příčinou, jak jsem vám říkal v těch prvních přednáškách tady o propojení psychosomatické medicíny s astrologií, tak je to tím, že bude rodinné hodnoty versus prostě nějaká dobrodružství a tvrdohlavost, že sobectví beranské, nezvládnutý beran je sobec, který je tvrdohlavý a křičí já, jenom já mám pravdu, a pak trpí rodina, hlava a rodina. Čili nevyvážené vztahy v rodinném životě, rozpady rodinných vztahů, to je beran versus rak. Jo. Čili pak bolí hlava, zlobí žaludek. Jo. Ten, kdo to zvládne a bude mít funkční rodinu, dokáže si tam odpustit, občas se pohádat, ale pak poprosit odpuštění a vzájemně si padnout do náruče, tak prostě hlava ani žaludek nebude bolet. Jo. Stejně tak to napětí štír, vodnář, to je o tom, že štír chce vyvážený milostný život. Nežálit ani žálivost nebudit, jo. Opravdu umět odpouštět, nedusit v sobě své emoce, umět je vyplavit, vyplakat, prostě nedusit v sobě nějakým štírovským sevřením, co cítím. Jo. Pak člověka neuhrobí problémy názvu, že s prostatou, u žen prostě nějaké ženské problémy, či močové cesty, vymstění tlustého střeva, prostě hemeroidy nepřijdou, když bude vyvážený milostný život a dokážeme být tolerantní. No a stejně tak pak nepřijdou nějaké křečové žíly, kardiovaskulární choroby, když budeme zvládat vodnáře, nebudeme rebelové křičící, všechno staré špatné a všechno bychom nejradši svrhali a hned nabídli něco jiného. Čili tohle je, přátelé, konstelace, která se bude podepisovat na dění po celý rok. Ale neznamená to, že tu nejsou jiné síly. A ty jiné síly vám teď předvedu. Mimochodem, jak už jsem naznačoval, jak jsem vás tak trošku strašil a lidé se rádi bojí, tak i vás jsem trošku postrašil těma konstelacema dubnovýma, tak vám předvedu teď jednu takovou vypečenou konstelaci, kterou jsem nazval kosmický kříž. No, tady se podívejte, a to je pro 23. dubna 2014, 18 hodin 11 minut středoevropského letního času a pro Prahu. Tady budou mít 100 radozí numerologové, protože Mars je vycházející přesně v tu chvíli na 13. stupni váh, kulminuje Jupiter na 13. stupni raka, zapadá Uran na 13. stupni berana, a dole v podnožníku je Pluton na 13. stupni kozorova. Luna je na 21 stupňů 16 oblokových minut vodáře a Saturn je 21 stupňů 16 oblokových minut štíra. Naprosto přesný 90 stupňový úhel, který se odpadá na zubé kvadratura. Čili to je opravdu pěkně vypečená konstelace. Já už jsem ji objevil před 15 lety, když jsem si tak listoval, když jsem se zmocnil poprvé počítače, tak jsem si v tom časoprostoru jezdil, rajdil jsem a tam spokojen, že už nemusím dělat horoskopy kružítkem a úloměrem. No a najednou jsem našel tuhle konstelaci, nějak mi tam skočila. A říkal jsem si, to ještě daleko, ale to bude asi pěkně vypečený čas. A ejhle, za pár dní je to tady. Ale dřív bych si kopal hrob, když jsem řekl, to je konec lidstva, jo, to už nemůžeme přežít, takové přesné napěťové konstelace, ale dneska už vím, že ten systém je živý. Dneska jsem se stal více duchovním astrologem a neberu to tak mechanisticky, jako tenkrát, když ještě jsem pracoval jako vědec a výzkumník,
pohodlném výzkumném ústavu energetickém, tak tenkrát mě to děsilo, když jsem se na to díval, ale dneska už to beru, že prostě je přichystána zkouška pro lidstvo, no a že to přežijeme. Protože marná sláva, když vezmu, že tu je 7 miliard bytostí zvaných lidí, tak určitě miliarda tu je třeba z lumpů, pak je tu 5 miliard takových normálních, jo, a miliarda skvělých, vyspělých žáků, kteří skvěle skládají své zkoušky. A podle mého soudu není žádný důvod, proč by měli ty vyšší síly rozbít celou budovu školy kvůli pár lumpů. Proto říkám, že to je lakmusový papírek, karmy lidstva, tyhle konstelace. Opravdu není to jednoduché zvládnutí, ale rozhodně to není nic beznadějného. A dřív jsem taky slyšel od starých astrologů, když jsem ještě studoval v pracovní době v tom výzkumáku, jsem se odešel do Strahovského kláštera a studoval staré spisy a tam psali, že to jsou zlé konstelace, zvláště, že Mars v napětí s Jupiterem a Saturnem, Urana, Neptuna, Plutona neznali, tak psali, že to je zlé. Pak se začalo psát, že to je disharmonické, že to je napěťové. A dneska učím své studenty ve škole klasické astrologie, že to není zlé, že to jsou jangové konstelace. Ty modré, které jsou tu zaznamenány modře, to jsou jinové konstelace, takové klidnější, pohodovější. Čili ty jangové konstelace vybízí ty lidi k činu. A když lidstvo nepůjde dobrovolně vpřed a bude se chtít dobrovolně vyvíjet a měnit a využít ty krásné konstelace, které jsem vám ukazoval v tom novoročním horoskopu, no tak může dojít k nějakému potrkání. A jak jistě víte, u jednotlivce platí, a to většinou, že když bude nejhůř, tak se chová nejlíp. Když má smrt na jazyku, tak najednou všechny miluje a všechny by prosil odpuštění. Jo, ale když je půjný a všechno se mu daří, tak je pyšný a spupný a dupe po druhých a směje se těm, kterým se nedaří. Ale jak mu je zle, tak slibuje, že se napraví, pane Bože, ať se to nějak vrátí do starých kolejí. Jo, ale totéž se samozřejmě děje i s národem. A určitě víte, že lidé jsou nejvíc solidární, když přijde nějaká pohroma, jo, když jsou nějaké záplavy, když jsou nějaké výbuchy sopek nebo něco, tak pak lidstvo se zmobilizuje a zjistí, že není tak zlé. Jo, sami jsme to ukázali loni v tom našem státě, kde moc nectíme soukromé vlastnictví. Když přišly ty povodně, tak se docela dost peněz vybralo. Najednou se začaly dělat koncerty, lidé přispívali, aspoň SMSky posílali a tak dále. Čili to je opravdu o tom, že my dostaneme šanci, abychom se více semkli, abychom se tu chovali moudře. No, ale když nebudeme rozumět jemným nápovědám, tak může přijít ledasco. A protože jsou tu napětí, v napětí všechny čtyři živly, vzduch, voda, země, oheň, no tak je nabíledni, že může dojít opravdu k výbuchům sopek, požárům, zemětřesením, prudkým bouřím, jo, které nenechají kámen na kameni, ale kde u jednotlivců i u národů nebo někde v některých městech, místech, jo, že se může pohnout zem. A je to opravdu náročná konstelace, ale to neznamená, že zrovna tady v Praze v těch 18 hodin 11 minut v tu středu dojde k nějaké pohromě. To se samozřejmě vybije i v horoskopu jednotlivců. Ti z vás, kteří mají nějaké významné pozice planet mezi 13. a 14. stupněm hlavních znameních, to je znamená raka, váh, kozorova, berana, no tak ti budou opravdu zkoušení zejména. Ti by měli být opatrní. To neznamená, že se ti z vás, kteří se třeba narodí plus minus den okolo toho 23. dubna, kteří slaví narozeniny, to neznamená, že vás přejede v té době auto nebo spadnete někam po tramvaji. Ale měli byste být opravdu zvýšenou měrou opatrní, protože pravděpodobně vy budete povoláni před tu pomyslnou tabuli a ty vyšší sily si vás budou zkoušet a prověřovat. A to možná i bolestivým způsobem. Takže buďte opatrní, buďte bdělí v tuhle dobu.
A tady má výhodu opravdu astrolog, nebo ten, který má aspoň sestavený svůj horoskop, že se může podívat, jestli mezi tím 13. a 14. stupněm těch hlavních znamení má nějakou planetu, či nikoliv. Ale podívejme se na ten duben ještě podrobněji, protože v dubnu nejenom, že se ty planety seskupí do toho velkého kosmického kříže, ale dojde i k dvěma zatměním. Nejprve k úplnému zatmění Luny, a to zase za kosmickou kříže, to bude pěkně vypečené zatmění, které u nás nebude viditelné, Luna bude pod obzorem, bude střed 15. dubna 2014 8.42 středoevropského nebo 9.42 letního času. A vidíte zase, že ty konstelace jsou opravdu hodně náročné. Ale protože to zatmění působí zejména v lokalitě, kde je viditelné a kde ty planety kulminují nebo vychází, tak nás to nemusí tak postihnout, až sekundárně. To postihne nějaké možná naše spojence. Je to z opozice z 5. do 11. domu. A podívejme se teď na metodu, která se nazývá astrokartografie, a rozvineme ten horoskop toho zatmění po zemi kouli a podíváme se, v které lokalitě by to mohli pocítit více než my. A to je, jak jsem říkal, lokalita, kde to vychází, anebo kulminuje. Čili to jsou tyhle čáry. Tyhle šikmější jsou, kde jsou ty planety zrovna na obzoru vycházející a ty zhora dola působící, to jsou kulminující. Čili tady můžeme říci, že to Slunce s Lunou, protože zatmění Luny nastává, když je úplněk, když je opozice mezi Sluncem a Lunou, a to je tahle lokalita. Tahle lokalita bude v nejbližších měsících tím postižená. Čili tam pravděpodobně může dojít k nepokojům a dramatickým dějům sociální oblasti i v přírodě. Čili tam můžou zvýšenou měrou řádit živly. To je v téhle lokalitě, protože tady to je kulminující. A podívejme se na lokality, kde to vychází. A to je tady. Čili projeví se to pravděpodobně v Austrálii, tady v jihovýchodní části Austrálie, kde může dojít k nějakým tsunami a přírodním pohromám mezi Novým Zelandem a Austrálií. Podívejme se dále. 29. dubna dojde k prstencovému zatmění Slunce, které u nás také nebude viditelné. Podíváme se pak kde. A dojde k tomu v Bíku. A Bík ten souvisí z hlediska mundánních vlivů s ekonomikou. Čili pravděpodobně dojde k dějům, které zdraží suroviny a potraviny v přírodě. A ještě jsem zapomněl podotknout, že zatmění Luny působí zhruba měsíc, dva, kdežto u zatmění Slunce můžeme očekávat ten vliv zhruba roku. A zase nás to přímo nepostihne, ale spíše to zdražení surovin sekundárně nám vyžene peníze z kapes, tak už prostě se pak následně zdraží potraviny, čili ropa, energie, to je bohužel součástí pořád toho velkého napětí. Čili ten duben opravdu je nejdramatičnější měsíc roku 2014. Ale podívejme se, do kterých lokalit to zatmění bude působit zejména. A kde vůbec bude viditelné. Takže podíváme se, tady vám ukážu přímo, v které lokalitě to bude viditelné.
necháme tam ten současný horoskop, abychom mohli pozorovat. Takže vidíte, že to bude viditelné po celém australském kontinentu až na jich od jižní Afriky. Čili je to oblast jižního Tichomoří, asi tam, kde teď hypoteticky skončilo to nešťastné letadlo malajských aerolinií. Čili tady je to nejmarkantnější, a protože to zatmění je kulminující tady, takže tady v téhle lokalitě se mohou zrodit nějaké tropické cyklony, můžou se tam pohnout desky zemské a inicializuje se tsunami, podmořské zemětřesení. No. Ale i tady v centrálním Rusku, v oblasti východního Mongolska, západního Mongolska, západní Číny, východu Indie, Bangladeši, tam může dojít k živelným pohromám, které můžou způsobit následné hladomory a mnohé ztráty na lidských životech. Čili tady se to projeví zejména. Podívejme se na další významné konstelace. To je vstup Slunce do znamení Raka, ke kterému dojde letos v sobotu 21. června ve 12 hodin 51 minut 13 sekund letního času. Je to opět počítáno na pravou, protože budeme zkoumat zejména vliv vstupu Slunce do Raka, čili to je takový letní horoskop. Ale můžeme říci obecně na planetu. A zase prostě jsou tu v napětí dva výtečníci, tak jako v tom dubnu, pořád i v tom červnu, v době toho letního slunovratu, bude Mars v opozici na Lunu a na Urana. Hlavně na toho Urana. A ještě do toho křížově stojí Pluton. Jupiter se už naštěstí trochu z toho kosmického kříže pohnul. Čili tady může dojít k velkým tlakům ze strany opozice na to, aby odstoupili v tomto čtvrtletí, protože ten horoskop vstupu Slunce do Raka působí zase čtvrt roku do vstupu Slunce do znamení Vah, čili do podzimní rovnodennosti. A v každém případě to zase může přinést prudké zvraty počasí, můžeme se dočkat v létě bleskových záplav a prudkých bouří, prudkých zvratů počasí. A pak můžou zemědělci hořekovat, protože čtvrtý úsek horoskopu, to je klima v tom čtvrtletí a také úroda. Ale naštěstí Jupiter, který vládne první částí toho čtvrtého roku, je v plodném raku, v harmonii se silnou Venuší v Býku. Čili dá se říci, že naši ekonomiku podpoří turistický ruch, hotely by měly být plné, Češi budou cestovat a cizinci tady a konzumovat tu nějaká jídla, kupovat nějaké vědecké artefakty, takže předpokládám, že ekonomiku naši pozbudí masová turistika. Takže rozhodně hladomor v Česku nebude, nemusíte se předzásobovat, to se mi nejví pravděpodobné, ale řekl jsem, že tu a tam nějaké bleskové záplavy, které lokálně i v Česku mohou poznamenat negativně potom výtěžnost a úrodu následující sklizeň, mohou přijít. A v tomto období může řádit živel ohnivý a vzdušný, čili prudké bouře mohou přijít, které poničí úrodu, sady, polámou stromy, zapálí někde lesy a podobně. Čili to se můžeme dočkat. Ve světovém měřítku může přijít inicializace nebo pokus o inicializaci válečných konfliktů, ale ty se mohou odehrávat zejména v kyberprostoru. Stejně tak, jako v tom dubnu budou křestit zbraně, ale předpokládám, že to budou zbraně spíše virtuální. Dneska se ty výdaje na zbrojení už dosti přelévají do kyberprostoru a předpokládám, že tady opravdu může být pokus o inicializaci v tomto čtvrtletí
doutajícího válečného konfliktu. A to, jak v kyberprostoru, tak i reálně. Tady opravdu mohou chřestit zbraně v tomhle čtvrtletí. A podívejme se zase do prostoru, kde, v kterých lokalitách by to mělo být nejmarkantnější. A to jsou lokality, kde přesně ten Mars, čím nám vychází, čím kulminuje. To je zřejmé, že tam se to projeví nejintenzivněji. Čili v tomhle případě bych to viděl na sever Jižní Ameriky, čili může být nějakým nepokojům, válkám, svržení vlád v oblasti Venezuely, v Brazílii se dají očekávat nepokoje, čili ta čára uraná opozici na Marse je tady. Čili to je nebezpečná konstelace pro tuhle lokalitu. No a potom ten Mars na ascendentu je v africkém kontinentu, čili vede přes Egypt, Sudán, dolů do Jižní Afriky, čili tady také může dojít k intenzivním válečným konfliktům. To se mi jeví jako velmi pravděpodobné. V tomhle čtvrtletí opravdu budou chřestit zbraně. Čili sever Jižní Ameriky, respektive severovýchod Jižní Ameriky, Brazílie a oblast Afriky od severu na jih přes Egypt, Sudán, Etiopii, dolů do Jihoafrické republiky, Keni. Tam bohužel budou také ty síly inicializovány hodně. A potom ještě Mars kulminující v opozici na Urana je zde, čili různé prudké bouře, prudké porivy počasí se projeví v oblasti Pekingu, Šanghaje, v oblasti centrální Indonésie a západní části Austrálie. Ty mohou být opravdu postiženy požáry, suchy, bouřeny a také společenskými nepokoji. Takže to je v tomhle čtvrtletí. A podívejme se dále na částečné zatmění. Tady ještě úplné zatmění Luny, ke kterému dojde 8. října. To je významná konstelace pro Českou republiku, protože my zde máme Marse ve Střelci, tam, kde ho máme přímo v nativitě, a ten horoskop zatmění padá přímo na medium celi, umum celi. Čili tohle je ze všech těch zatmění nejsilnější konstelace, která nás speciálně v Česku postihne. Čili druhá půle října a listopad, kdy to bude nás působit, může být opravdu hodně náročná, kdy může dojít demonstracím, lid se bude bouřit proti establishmentu, je tam opozice do 10. dubu, 4. dům je mimo jiné lid a 10. dům ti, co vládnou. A může to být hodně dramatické v Česku. Přírodně i společensky to může gradovat. A to i proto, když se podíváme na horoskop České republiky, tady je, jak jsem říkal, máme Marse ve Střelci, ascendent ve Střelci, Slunce s Merkurem ve Štíru a v podstatě máme krásně postavenou Venuši a Jupitera, ale planeta, která nám moc nepřeje, je Neptun, která je v 8. domě, to jsou daně, čili výběr daní tady pravidelně vázne. A také si nic neutají, tajné služby tu fungují na povel žen, jako paní Naďová a podobně. Nakonec se stejně všechno provalí, nic se tu neutají. No a za minulého režimu tady platilo heslo, kdo neokrádá stát, okrádá rodinu. No a teď, co máme tu takzvanou demokracii a svobodu, se to děje ještě ve větším měřítku. Protože ti zrozenci, než by byl špatný režim, chraň Bůh, nechci tady vzdychat, že by ten minulý režim byl lepší. No ale ti zrozenci, kteří zde žijí, jsou vychytralí, využívají sofistikovanějších metod než dříve, kdy se ukradlo pár cihel, dneska mají za sebou armádu právníků, politiků, podplacených, bankéřů a podobně, dali přímo ty banky někdy spoluvlastní.
Takže je těžko si dostat na popelku. Vys, pan Rytik, Janoušek a spolu. Je to těžké. Jo, ten Neptun poškozený, že zvýšenou věrou se tady inkarnují duše, které nectví soukromé vlastnictví a chtějí si přivlastnit více, než jim náleží. Takže to je problematická pozice. A podívejme se na konstelace nejvýznamnější pomalých těles od Jupitera po Plutona, které budou na Českou republiku působit v tomto roce. Čili říkal jsem, že to zatmění bude nejobtížnější z toho 8. října, to zatmění Luny, které se ocitá v těžkých bodech pro nás. A už když se na to podíváme, tak tady vidíme na konci těch konstelací, tady je říjen, oktober, to je v angličtině, tady vidíme tyhle čtverečky, to jsou kvadratury, takže Saturn transitující ve štíru půjde v kvadraturu na Lunu a Urana republiky v druhé půli října a v listopadu potom v kvadratuře na svojí nativní pozici v horoskopu republiky. Čili opravdu pro českou ekonomiku náladu obyvatelstva bude nejobtížnější z celého roku druhá polovina října a listopad. Tady může panovat, jak by řekl Havel, blbá nálada v tuhle dobu. A lidé můžou být do ulic nespokojení s politickou a s ekonomickou situací. Takže to je hodně náročná konstelace. Nicméně světlo na konci tunelu potom dává Jupiter ve Střelci, který bude v trigonu, Jupiter ve Lvu, který bude v trigonu s Marsem a tak dále. Takže rozhodně to neznamená žádný konec naší republiky. Chraň Bůh. No, takže ty konstelace jsou opravdu náročné, ale to neznamená, že to bude nějak beznadějné. Podívejme se také na zimu, jaká nás čeká. Jestli bude tak teplá jako ta předchozí, protože počasí podbarvuje čtvrtý dům horoskopu a čtvrtý dům horoskopu byl obsažen Marsem, či podívejme se na ten rok 2013, čili Mars je figura, která dává teplo, je zářená a je v čtvrtém domě zimního horoskopu, toho předchozího slunovratu, proto je součástí napětí, proto často foukal vítr a bylo spíše teplo a větrno. To je tahle pozice náročná na tu předchozí zimu. Podívejme se, zda ta další zima bude podobná, nebo tentokrát sklidí v lékaři a majitelé zimních středisek více peněz. A řekl bych, že to tak teplé rozhodně nebude, protože ten čtvrtý dům je v chladném znamení Kozorova. Je tu silné seskupení planet v Kozorovu, Slunce, Merkuru, Pluto a Venuše. Čili řekl bych, že zima bude chladnější podstatně, než ta předchozí byla. A jsem tam, samozřejmě je tu Uran v napětích, ale je pouze na Venuši, takže nějaké orkány, jako byl Kyril, některé z předchozích zim pravděpodobně nepřijdou. Tady bych řekl, že rozhodně ta zima bude chladnější a v lékaři, majitele zimních středisek sklidí více ovoce. Ještě jsem se nezmiňoval o částečném zatmění slunce, ke kterému dojde 23. října 2014. Zase nebude u nás viditelné a dojde na počátku štíra a je tam i Saturn v napětí s Jupiterem, čili je pravděpodobné, že může dojít k nějakým epidemiím pohlavních chorob, ale ne, pravděpodobně ne u nás. Ale je tu krásná zase vazba Neptunova, který je v harmonii na Slunce, Lunu, Venuši na počátku štíra. Čili zase lidstvo dostane šanci
nejenom věnovat přírodě technická tajemství, ale i duchovní. Zase produkovnit žití, zkulturnit. To je skvělá konstelace pro umělce, mystiky, ezoteriky. Čili rozhodně si myslím, že to zatmění může přinést inicializaci duchovních proudů. Takže to není rozhodně tak dramatické. Nicméně pro nás, protože my máme slunce ve štíru, to nepřichází v ideální čas. Ale naštěstí nový rok pro republiku, zase horoskop nového cyklu, začíná až 27. října 2014. V 17 hodin 40 minut 30 sekund dojde slunce na čtvrtý stupeň a 11. bloku minutu, jako bylo při založení republiky, a je v blízkosti slunce Venuše, podpořená přesným trigonem Neptunovým. Čili zase je tu skvělá šance na to, že Česká republika něco dokáže, že pokročí vpřed, že duchovní evoluce v české kotlině bude hodně nastartována. A Češi vyváží duchovno a materiálno, protože je skvěle postavený Mars v 8. domě, může se vybrat více daní, a tak lidé budou více pracovat, více schopní se starat o sobě a vyvážit kulturu, umění, duchovnou materiál. Čili ta šance tu je velká. Ale samotný ten říjen bude negativně poznamenaný vlivem toho zatmění Luny a vlivem Saturnovým, takže tady ještě ten solární horoskop České republiky se nedostane tolik k tomu, aby ovlivňoval to dění. To nastane pravděpodobně až v roce 2015, ten kladný vliv toho soláru. Takže já jsem vám, přátelé, tady předvedl, jak usuzuje udání astrologie, co může na této planetě nastávat, respektive v naší republice. A protože chci dát prostor našim dotazům a čas vymezený pro tuto přednášku se pomalu chýlí ke konci, takže ukončím tuto první část, poděkuji vám za pozornost a teď dám prostor vašim dotazům.